prodej skladů! Přesně tak, lidi, momentálně chceme s Maky vyprodávat naše sklady, co se týče triček, náramků, mikin, vaků a všeho ostatního. Starý trička jsou nově trvale zlevněný a budou takhle zlevněný, dokovať se nevyprodají, protože už je nově naskladovat nebudeme. Takže dá se říct, že kdo si ještě snaží uloupit, tak ten je bude mít, a ten, kdo už to nestihne, tak ten už je nikdy mít nebude. Všechen Vendy a Maky merch si můžeš koupit dole v popisku videjka, anebo na stránce www.vendelieshop.cz. A zároveň, pšt, a nikomu to neříkej, když na konci objednávky ještě zadáš kód výprodej skladu, tak získáš ještě 10% slevu na celou objednávku. No neber to. Tohle je všechno, co jsem vám chtěl říct, a teď už si lidi užijte videjko. Ahoj, já jsem Maky a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. Dneska musím se šoupnout. Dneska tady máme zase hide and seek. Minule se nám to strašně líbilo, když jsme vlastně, já byla za hamburger a Venda byl za... Ne, sandwich a já byl foťák. Tak, sandwich a foťák. Mně se to také líbilo, že jo, samozřejmě. Ale furt jsem nevyzkoušela ty nové věci, co vlastně jsem si předtím nějaký otevřela. Což mě mrzí. A viděla jsem v komentářích, že se vám to dost líbilo, že, jako, že to teďka taky hrajete a tak. To mě strašně potěšilo. Takže tak, teďka nám začíná nová hra. Tak ne, teprve začne. Má 30 sekund ještě, no. Teprve začne a já bohužel nemám kojiny, takže si nemůžu teďka během této 18 sekundové pauze nic koupit, bohužel. Taky ne, bohužel. Já mám 62. Já 36. Skoro to máme opačně, jinak mám 10% na Seekera, co ty? Taky. A škoda. Bylo by super, kdyby jsme byli oba dva, sere mě tady moje bofina. Už jsem si ji zandala. Ale hele, ne, nejsme. Nejsme, já možná, možná příště, když máme těch 15. Je, yeah, sweet home. Oh, mám tady něco novýho? Myslím, že zrovna tady nemám nic. Jako je problém, že já tady mám třeba to auto, jo. Ale prostě já to auto nemůžu využít, protože v garáži prostě je plno, když tam je to auto, víš co? Jo, pravda, to jedině jako ven bys mohl. Dostanu no, se někam právě tam nahoru? No, právě ven myslím, že nedostanu, víš. Tam se asi nahoru jako nedostanu, co? Tady fakt nikdy nevím, co chci bejt, nebo nemám zatím nic, v čem bych chtěla bejt. Já jsem připravený, já jsem pod autem. Já jsem tablet zase. Ten tablet je dobrý. Ti povím. Tak jo, budu takhle. Nevím, jestli to je jako dobrá slůvka, jo, ale myslím si, že spíš ta špatná. Dobře. Že hodně ta špatná. Co já jako jediný se mi asi... Vím, co mě předtím napadlo. Nebo teďka, co mě napadlo. Co se mi fakt jako líbí oproti... Trochu nechápu, že teďka tohle to neflákali, když do něj flákali, ale okej. Okay. Ne hide and seek, jak jsou na to druhý? Blox hunt. Tak tam vlastně se vždycky, že ho proměníte v seekera, když vás jakoby zabijou. A tady se mi líbí, že se neproměníte, že nemůžete jakoby chytat ty... Pomáhat. Jo, přesně, že nemůžete prostě chytat ty, o kterých víte, že byli vedle vás. Což se mi fakt líbí. Jako jo, no. Je to fajn věc tohleto takhle, ale díky bohu teda jako musím říct, že tím, že jsem tenký hrozně, no. A že jsem pod tím autem, tak jsem hodně vidět, což je docela naprd. Jsi pod tím autem, jo? Jo. Jo, tady. Jo, ale ty jsi tablet. Já můžu aspoň utíkat právě pod tím autem, víš co, furt neustále. Mm-hmm. Tak je jako vtipný, že prostě on neustále jako by mě chce fláknout a vždycky, tak musí na druhou stranu, tak já pojdu kousek jenom a už mě nemůže chytit. No jasný, já se dělím tyhle tady vidí vejce, tak už vím, že když tam je vejce, takže to bude prostě někde okolo. To jako flákni, ne? On fláká úplně jinam jako, nebo... Nevím, když se úplně pohnul ten koš. Koš. Ten koš. Tak proč to neviděl? Jako jiná prtno. No, ten koš mu jde naproti, ten se teďka přemístil, jo? Teďka jsou dva koše vedle sebe. Dobře. V pohodě, nevšiml si toho. No. Koš se přemístuje. Opět. Sakra, počkej, sakra, mám tady týpka. Jo, jo, ježiš, to ale... Pohodě, Vendo, doteď chytli zatím jenom jednoho člověka. Tak oni když jsou blbci, no tak... Což je možná smutný, že jo? Doufám, že jste dobrý Seekři, jo? Teda hodně nechtěla smutný. Bych s váma hrát, ale doufám, že budete dobrý.
teďko si vejce. Vážně si mě nevšimnul? Jo, možná si mě všimnul teďko, až jo, chce jo, mě flákat. On se snaží, ale nejde mu to moc. A já to tady takhle pod tím procházím, tak jdeme na druhou stranu. Já se teďka koukám na takovou tu obíhačku. A já jdu zase na druhou stranu, teďko je na tom. Na kapotě. No. Pane, o co se snažíte? Já si myslím, že jako... Co? Hej! Co? No, teďka mě ten druhej seeker, tak mě normálně na Fera teďka flakl i tu druhou židli, co tam byla se mnou, ale přitom, jakou dobu jsem tam už byla, jo? Aha. To mi přijde nějaký podezřelý lidi. To mi přijde nějaký podezřelý. Jak je obíjaj furt? Nemám ráda. Jo, to se nám stalo minule, že vlastně dva kluci hrajou spolu, jeden je seeker, druhej ne, a radí mu, kde jsou ty ostatní, to je taky špatný, ale to se taky nedělá. Super, vendo se šikulka. Já vím, myslím, jsem se pochválit. Ne, sranda, ale... Jo, sranda. Bylo to vtipný, jak on tam furt neustál obíhal kolem mě. Jasný, mám 94, já potřebuji stovku, co? Jo, 137. A já potřebuji stovku, veď? Jo. Sakra. Tak třeba příště. Co jsem to sakra dostal? Co je to meter? Jak já to mám vědět? Meter. Co je meter, lidi? Napište, co to je meter. Vůbec nevím. Vůbec nevím. Já taky ne. Jak mluvím, tak mi vysychá v krku. Mám 20%. Taky. Jo. Super, ale jako já bych hlavně chtěla, aby tady byla konečně nějaká... Zo, jako vážně zrovna máme zo, a já bych chtěla být to zvíře. Jako já jsem zrovna rád, že máme konečně mapu, kterou jako jsme ještě neměli, díky bohu za to. 4 pandy, 3 sloni, 2 tydlety. 3 medvědi. Jeden králík, druhý králík, 2 králící. Bobek, 3 myšky, bobek. Můžeš si skládat i za bobek. Tři, nevím, myslím, že jo, 3 krokodýlové, 3 lvice, 1 lev. Co já vůbec 4 tygři, to byl můj mobil, 3 opice, bobek, koš, tady jsou krabice, 4 krabice. No tak to bude fakt zajímavé, myslím, že to nedáme asi. Ježišmarja, koš, tady je koš. I klece tu jsou. Ježišmarja, je toho tady fakt hodina, to... viděl jsi? Ne. Tady je, moc se pohnul ještě. Dobře. Žirafa. Jo, žirafa jedna tam je. Ty ta co je otočená. 4 tady byly. Já už jdu po ní. Ne, žirafy byly 3. Ale jo, už běhá, už tenhle běhá. Ten lev tady taky nemá bejt, jo. To jsem si jako všimla. Krokodýlové by tady měly být 3, což 3 jsou tady. 3 šišky. Šišky. 3 šišky, ne. Byly tady 3 lidi. Teďka si nejsem jistá, ale fláknem do ní. Tamhle vidím jedno, co pohnul. Pojď za mnou. Tak asi tady byli. Králíci tady byli, ale tohle mi přijde takový podezřelý. Já tady mám králíka, co se hejbe. Tak pojď. Do toho jako nemůžu flákat, jo. OK, tak do toho prej neflákám. Co tady ty... Hele, králíci, tady jsem viděla jenom 2 králíky. Doprčit, tak asi tady byly 3, ale to jsem si nevšimla. Hele, pojď za mnou ještě maky, uděláme si fotku. Děláme si fotku? Tady na tom, hele. Jsi to jakože vedle mě a budeme jakože... Chytáme slona. Dobře. Tyhle tady byly taky 3, 2 bobky to tady bylo, taky... Hele, já dám ten ozazník. Dobře. Jo, já ho seberu a uvidíme, co to teda bude, jo. Aha. Aby jsme to teda našli. Tahle je taková divná sakra. Hele, tak schválně. Co to je? Koš. Koš, jo. Jibogo, koš, tady koš byl. Tam asi jako... Hele, chybí nám poslední vlastně, takže... No právě, takže jenom koš. Koš. Koukám já myslím, tady... že bude tady to, ten koš, ten je to takový divný, tak já ho zkusím fláknout. Dobře. Škoda, že nemůžeme jako běhat ne. Rychlejš. Nej to on. Já zkusím tenhle ten koš. Prej taky ne. Tenhle ten vzadu tady byl, toho jsem si jako všiml. Mám ho! O, pecka! To bylo jednoduchý. Přesně. To bylo... Jsme tam všichni 3 jsme tam. A jak ta dole, jak tam tancuje? Jak tam tancuje, už mi zase padá ofina. Vadí mi to, ale pecka, a já si jdu co? Koupit bedínku. Já taky. Jdem si koupit bedínku. Do restaurace mám malej odpadkovej koš. Jo, právě by the way, ta mapa nová už tady je. Tady byla nějaká nová mapa?
No minule jsme se o tom nějak bavili, že by měla být další nová mapa restaurant. A ten jo, už tady MTP přidali, už jí přidali. Jo, tak. Protože já už na to můžu získávat věci, víš. Mhm. Když se pojáš do kolekce, tak už tam máš restaurant. A jo? Tam máš dokonce i nějaký červený nový věci. A jo? OK. Pustý. Tak třeba tu novou... Ne, máme Water Park. Tak, nic. Tam myslím, že nic novýho nemám. Já ne, mám tady fakt, tady nemám nic. Já jsem rybička. Kde jsou rybičky? Já tady nic nemám. No nevím, jestli tady můžu být někde rybičky teda. Problém je, že ta rybičky, většina rybiček jsou teda jako trošku jako ponořený a já nejsem ponořený, což je docela trapný teda. No, tak za co se schováváš, Maki? Já jsem zapádlo. Ale mě vadí, já jsem jako ve vzduchu, jo. No. No to je blbý, na té vodě aspoň nejsem ve vzduchu, ale když seš jakoby na povrchu, tak seš ve vzduchu, jo, což se mi jako to se mi nelíbí. Já jsem schovaný za houbu. Já jsem za padlo. Uhub. Padlo. Jsem padlo uhub. Počkej, jo, vidím tě. Tady je taky navíc jedno pádlo, i když bych si jako neviděla ten, ale tady si pamatuju, že jsou jenom tři. Jo. Ale je blbý, proto, já jsem chtěla být původně deštník, ale u deštníku to je vidět, jak jsou ve vzduchu, nevím, jak to je jakoby no z pohledu síkra, ale když jste z pohledu jakože hydra, tak to vidíte, že je ve vzduchu. Nechoď po mě, běž pryč. A ty seš kde? No, hele, tady u mě. Já jsem houba, kousek od něj. Jo, hele, tady u mě jsou... brýle. Jsou, jako to nemají šanci najít to takhle za rohem, pokud se tam někdo nenajde. Brýle. Vážně on, jo, brýle, takový růžový, divný. Vážně si toho pádla nevšimli? Se jaký docela divím, jako no. Jako pádlo, to je fakt jako první, čeho já si všimnu, že tam je navíc. No, nevadí. Abych třeba pochopil, že to pádlo dáš třeba někam... kousek tý od té lodi, a ne tak jako random, no. Já ho mám random. No právě. Ale zatím si mě nevšimli, jsem v rohu, jo. Možná to proto to jde. Tam třeba byla loď jedna, ta nemá žádný pádla právě, to mohla využít. Jo, tam na tý, A nevadí. Zatím je to v cajku, jako ještě 15 je, oni vůbec nevědějí. Jako jo, třeba tohleto, tam nikdo není asi. Ne, tam nikdo není, ale to bych řekl, to bych si myslel, že je fake, protože má jinou barvu. Ale není. Proč jsou všichni jako na mý straně? Běžte si dál. Jo, přesně, běžte pryč. A ty jsi rybička, jo? Kde jsi rybička? Já? No. Ne, já jsem houba. Jo, tak houbo, kde jsi houba? Já jsem kousek od tebe. To modrý? To jsi ty, nebo kde jsi? Houba. Já jsem červená houba. Jo, už tě vidím, to nebylo vidět. Ty si říkám, Rivenda. Tak jo, to fakt nebylo vidět. Hele, tak možná brýle budou... do prčic. No tak tohle by byl třeba jako, no, a jo, jako chytil tě, no. Sakra. No, tebe taky. Do hajzlu. Zmetek jeden. Mně přijde spíš divný, že oni celou dobu on chytá a pak nic. A teda spíše, celou dobu chytá, nikoho nemůžu najít a zničil nic, jakože, ha, tady je. A vždyť si už okolo mě šel. Je to divný, no. Je to divný. Zmetci. Budeme jim držet palce, ale my se už na to, jo, tak jo, 20 sekund se ještě koukat budeme, jo. Ok. Budeme trénovat, budeme koukat. Počkej, koukám, ten Screaming Taxa, jak tam je schovaný, ten dobře. Jo, to si nevšimneš, jak je to malý, že jo. Nekoukáš ty brýle takhle za ten roh. Ty brýle jsou dobrý. Jo, já se dím, že toho pádla si nevšiml. Je to hustý, teda čumím, no. A tak aspoň divný. 57 jsem dostal. Já taky. Maki už zývá. Ne. Možná málo. Trošku. Možná málo. Malinko. Co jsem tu dostala? Co máš? Dostala jsem do tohohle toho. Jsem hrnek kávy, nebo hrnek. Spíše jakože pití s brčkem kávy. Řekněme, nebo prostě nějakýho pití. S brčkem, prostě jako máš mekáče v KFku, chápeme se. Tak jsem v tom kempingu. Jo. OK.
Zajímavý, tak se zvědá, co budeme mít. Co, tam mám věci. Ježíš má, za co se teda můžu schovat za všechno, wow. Já vím co, já budu ta klec, tam skoro nikdo předtím nešel. Je fakt, že jako klec nikdo nešel, no. To by jako vlastně někoho podle mě nenapadlo, jakože mohla by to být klec. Třeba takhle bych mohl být schovaný, to by nikoho, no. To já vůbec nevím, jak se mám schovat. Já nevím, jak mám stát. Třeba takhle, jo. Asi jsem dost nápadná, když si jakoby pomalu sečtete, jako jsem četla, sčítala já ty zvířata. Ale necháme to takhle. No dobře. Vendo, nejsi ty ta klec, která furt schodí, že jo? Ne. To je dobrý. Dobře. Nejsem Maki blbej, neboj se. Jsem prostě klec, stej v tom, tam, kde mají být ty klece. Okej. Okay. Sakra, ten týpek už jde po mně. Ne, nejde? Dobrý, jde dál. Dobrý. Běž pryč. Běž pryč. Jo, ty jsi tady. On tam chodí okolo, nevidíte? Tady je ten seeker. O, prošel tě. Dobrý. Prošel tě. Je fakt, že tam nikdo předtím nebyl, nebo... No jako, nebyl. Logicky. Ha, dej ti tam další. Nechoď sem. Jasný, no. Saš pháj. Jako logicky bych řekl, že prostě radši si podívám na ty zvířata, než na nějakou klec. Já jsem koukala na ty zvířata. Já jsem krásná liška. Jsem lištička, sakra, tady je otázný. Vidím tě, no. Mezi těma ho, no, nebo jsem stej? Ne, to tam je jenom jedno. Ale tak jsem ho počítala. To je hrozný lidi už zase. Musím okysličit mozb. Ty bogu, ty do mě strčil! Ten tě flákne na 100%. Ty krásu, ty do mě strčil! Celkem čumem, ty jo. Já se že ho posunula, pokud jste to viděli. Ještě slon tady je. Ne, co to tam je? Ne, to je ten týpek, tak nic. Čekaj, kde je ten poslední? Hele, nevím. Jo, to je koš tam před tebou. A jo. No, hlavně, že pustí ten to debil. Vajca. Jo, ještě to je ocas. Hele, že bych přežila, myslím si, že ne. Ještě máme minutu, což je jako dost. Dost. Já jsem že spíš ne, protože oni teďku dají ten help a budou vědět. Jo. Sakra. A vem si srdíčko. Otazník, tamhle má otazník, tak jsem prdeli. To bych se musela rychle přeměnit, jenže kdyby tady ten týpek nebyl. Ne. Už jde po mně, tak ne. A tím v pohodě? Já jako, co se ještě, vlastně se nemůžu změnit. To je blbý. Tak jo, vůbec, no. Výhoda menší v tom Bloxhuntu, že se můžete vlastně měnit i během té hry, což tady nemůžete. A dím se jako, že po mně nešli, když sebrali ten otazník. Ale mně přijde, že jsou to velký dementi. To mi chci říct, že já jsem jako lehká kořist. Ale ne, už jde ke mně. Nestíhá. Nestíhá, Maki. Jo, teď už to nestíhá. Vážně králíka? Měl jsi tam snad napsaný, že jsem králík. Asi jo. Ne, já byla liška. Ech. Ale první výhra možná? Druhá. Jakože myslím v tom smyslu, že jsem byla jakože sama. Jo takhle, tak to asi jo. Už mám do restaurace věc novou. Oh, já ještě ne. Já jo. Ale říkat ti to nebudu. Dobře. Ono pak by to bylo moc jednoduchý, když jsme to hráli, že? Já jsem dostal... No. Teď nevím do čeho, no to je jedno, nevím jak se to jmenuje v češtině. Okej. Okay. Maki chce skákat pro coin. Jak to, že jsem zase chytám? Já nevím. Tohle bude teda lidi poslední hra, jo. Ještě tak jako koukám takhle, kolik máme minut. Já jsem si právě říkal, že taky Makina ukončí ještě. Mě to vůbec jako jsem si neuvědomila, že jako bych to mohla ještě jako ukončit.
A vůbec nevím, kam se ho schovat. Zvlášť před makinou, že jo? No dobol. Ne, dobrý, jak jsem schovaný. Nikdy, mě v životě nenajdeš. Tohle tě fakt nemůže napadnout, maky. Věř mi. Jo. Jo. Myslíš? Vím to. Takže mám chodit okolo mapy celý? Ne, takhle schovaný nejsem. Škoda. A respektuj ti makinu. Dobrý, už máme nějaký lidi. A co seš aspoň? Proč bych ti to měl říkat? Dobře, tak mi to neříkej. Prostě jako to máš vědět, no nevědět, to máš zjistit ty. Jo, to mám zjistit. Jo. To nejsem já. Škoda! To nejsem já? Ty mě spektíš, jo? No. Jo, aha. Jako takhle, až budu poslední, tak ti řeknu, co jsem. Dobře. Protože na 100% poslední budu. Si takhle věříš. Jo. To nemůžu jako jít nahoru, jo? Ne, to nejde. A to nemůžu ani za to, to je blbý. Ale tudy můžeš. Já schválně, ale tudy dál nemůžu, sakra. Co ty schválně? Já schválně obcházím prostě tu mapu. Ještě jednoho musíte dostat. Chceš poradit, kde ten jeden je? Ne, ne, ne. Jseš blízko. Jsem blízko, jo? Ještě blíž seš, to už je moc... Tohle je? Ne. No kousek, vedle seš úplně, vedle, ne, to už je moc. To už jak je moc. To je moc, to je moc. No kousíček seš, kousíček. Jsem sandwich. Jsi sandwich, jo. Pak já teďko budu obcházet všechny sandwiče. Já si jsem úplně někde schovaný, úplně jakože... Jo. Na místě, který... By ti nenapadlo. To mě zajímá, co to bude. Tak kam jsi to zase vles? Co? No. Kousek, no. Jsem od tebe kousek, jo. No. Teď už jdu dál. No. Tyve, jak jsi tam dostal? Jsi za tím roštím, že jo? No. A jak jsi tam dostal? Jo, takhle! Seš. Sakra! Já se nemůžu hejbat, WTF. Ne! Yes! To jsi měl prděl! Takže myslím, že jsem vyhrál. Ale našla jsem tě! Jo, našla. Ok, nevadí. Já si myslím, že Venda teda vyhraje, má 5 sekund a my se teda uvidíme u dalšího videa. Doufám, že se vám to líbilo. Ha, jsem tam. Mějte se krásně a čus. Čus.